tobě šašku. No, já říkám, že nás to nezajímá. Ale já říkám, že nás to nezajímá. Ale taky nezajímá, retro. Já si taky ne, no. Já něco v tam kapu a shoutout, máš to tady. Ale jenom na Twitteru. Shoutout jenom na Twitteru, ale Instagram už je moc. Ano. Ty nestreamuješ? Ani. Oh, kolik je tady lidí? Ty možná mám kill. No právě, že moc lidí to není, vole, přijde. Haló, zabij ho, kokota. Ty piče, wait, on byl instadet. On byl instadet u mě, WTF. Dobrý, může jim přestat sprayovat. Jsem tu. Že máte red, nebo jak? Kurva. Aaaa! Oni skočí do držky. Záda, záda. Já nevím vůbec, co se děje. No právě. Ne! Ho, oh, ne! Pomoc, pomoc, u mě. Nice. Oni snipí prostě mě, kámo. Dostal za 90. Píčo, tak já to píchám, vy jste u nich ani stříl po mě, vole. Ale ti další. Ne, to jsou oni. Že je to ona? Nevím. Pošel mě dva, vole, zase. Jsem tu. Je tady Violeta? Mě už je na. Nice. Už jdou. Ne, oba jsou mě, oba jsou mě. Pojď do mě do boxu. 25. Kreklej. Zahyb. Nice. Easy do piče. A tohle. Počkej. Gang. Tako fakt. Aha, to je jeho. Je to prostě charge 5 sekund a dám mu za 120, teda sekundu. Ježiš, jak dobrý ta zlatá čárčka do píči. Tady z mostu pojedou tejpci v autě. Oni vystoupí na tom mostu, kurva. Tady že jo, halo. To je jeden prostě, chápeš? To je jeden posranej tejpek. Tady jdou z tý zóny. Jdu do zóny, na ně počkám, vole. Chudák týpe, že dostal chudák laser. Se nemůžu čupnout v té vodě. To se jako nemůžou vzít krystaly, nebo kde jsou ti kokoti. Někdo se rebootnul ještě. Tak počkejte, vezmem tyhle nejdřív, no? Asi jo. Cracked. Aha, oni jsou v té zóně do piči. V té zóně, že? Tam asi bíka, tam asi bíka, tady popuje, tady popuje. Au! Kamo... Není rád? Není rád, no. Pět, jak u mě se někde byl tady týpek. Violet? Violet! No? To je pičo. Může žít? Já jdu, vole. Tak kde budu, já tady nebudu půl hodiny, vole. Tady jede auto. Pojď za kapsem, piče. Má tam někoho? Já tady. Ježiš, oni budou běhat dole, kámo, kde se nedá stavět, ale... A budu mít nervy. Tam ještě chcípnul, vole. No.
čekaj. Co opat robíš? Dobré, jo. Jsou nade mnou. Týpek prostě přijel k rebootu, kámo. Jeden je na hit. Bacha má zlatou čárčku. Kilo se? To by tam kokota volá. Na vůbec. Má zlatou čárčku jeden, jo, najednou mi. A jede zóna. Kapse, pojď sem. Kapse. Ježiš, on ještě kapse, pojď sem. Kapse. Je. Mám u tebe. Já už tam sám. Já už jdu. Pojde. 33, 60. Kreklej. Light. No to knock, jo. A last tady. Prostě nic neudělal, ten týčo tam stojí jenom. Na edit, no, na mě třeba. Má čas. Musím to vyhrát, jak to šer. Čum, kam legit zkus, až budeš fight s já týpkama, tak zkus prostě needitovat ty tři, ale prostě dělat jenom okýnka. Je to dobrý, jak si vyněl legit. Pušem tu base tu? Ale čekej, já se potřebuji vyhýlovat ještě, teda mám biga. To zvládnem snad, ne? No to jo, no. Tak jako, čím jak hraju, ale... To 15 jde. Věděl jsem. To dobrý kužela. Dobrý kuželáky, vole. Ne, s dragonkou, vole. To je někdo po ten bobuster, nebo co? Nevím. Bingo. Přede mnou. Pušuje high, jo? Ne, nepušuje. Dělá, kurva. Editni! Ne, prostě na edit, ne do piči. Kurva. Prosím, nemá. To byl last? Halo, jak to? Jsem myslel, že ještě někdo žije do piče. To je hodně rychlá hra, no. 28 kg. Je to, že to je...